Víno je krásný dar našich vinic, ale abychom se mohli napít dobrého vínka, je potřeba spoustu práce, péče a lásky. A my bychom chtěli zlomek této lopoty, které je třeba, než si nalejeme pohárek bílého nebo jiskrného červeného, přiblížit. Ale že to bývala a je práce veselá, nám dokazují písničky, které se od pradávna ve vinohradech zpívaly. Na jaře přichází vinař, aby vinohrad okopal, odstránil zálistky, udělal podlom rašících oček, okopal, odlistkoval letorosty a okopával. A okopával a okopával, protože, jak říkají staří vinaři, jedna okopávka lepší než dvakrát zálivka. Na tu dešť červená jak to malý.
Lapci berme ho, lapci berme ho, lapci berme ho, lapci berme ho. Až do rána, až do rána, až do rána bílého. Lapci berme ho, lapci berme ho, lapci berme ho. Pojeme s ním tancovat ní až do rána bílého. To je takzvaná turbokopačka. Hrozny dozrávají a aby byl ve vinici klid, je třeba horu zavřít. Celý vinohrad se čistě uhrabal a urovnal, aby bylo vidět každé nepovolené šlápnutí. Nikdo nesměl vkročit mezi vinohrady, dokud hrozny dobře nevyzrají. Sousedé a hosté, nešel čas horu zarazit a horenské právo si připomenout. Obracíme se ke svatému Urbanu, patronu Horviných, aby nám náš vinohrad chránil od všech pohrom, neštěstí, ptactva a jiné žoužele. A tímto ustanovuju vartaža Pavla, aby nám k tomu nápomocen byl a horu věrně a poctivě strážil. Já Hota slibuju, že budu věrně vartovat a nic z vinohradu dom odnášat nebudu. Každého, k jeho přikradení nebo jen s tímto úmyslem ve vinohradě chytnu, ať člověk, svíňa, koza či jiné hovado, bude muset pokutu zaplatit, škodu uhradit, do aresta půjde a velikou ostudu tímto utrpí. Jen kdyby šla okolo vinohradu těhotná žena, může na mě třikrát zavolat a já jí ten hrozen utrhnu. Kdyby se mě nedovolala, sama si hrozen utrhnout může. Ale na ten kůl, kde hrozen utrhne, 10 korunu položí. Dále slibuju, že budu brzo ráno stávat, poctivě hlídat, žádnou kořalku pít nebudu, karban hrát nebudu, to všechno vám tady slibuju. Co to vidím ve vinohradě? Banda špačků, černé žužele, ať už jste pryč, kšá, kšá z vinohradu ven, já vám dám. Tam uzobávat hrozny. Bye.
Paskřivci, co tady děláte? Ať už jste z toho vinohradu pryč. Vy nevíte, že je hora zavřená? Šáv, odsuď pryč, ať vás tady nevidím. Kde, kde? Tady seš. Aj ty chmatačko. Ty hrdlem propadneš a do aresta půjdeš. Pojď, pojď. Starostová koza. To je jedno, starosta, nestarosta. Buď pokutu zaplatí, škodu uhradí, nebo půjde do aresta taky. Padni, komu padni. Dobrý den, starosto. Je to vaša koza Amálka? To je moja koza Líza. Líza? Tak je to dobré. Jste ochoten škodu zaplatit? No záleží, jak bude velká. Ta škoda byla velká, takže vám to spočítám. Kubo, podrží mě to. Takže to máme. 300... 200, no, 258 bobulí tramínů. Tramínek. 380 bobulí sovinionů, to je dohromady 638, 5 korun za bobulu, jeseš to ty, tak to dělá 3190 rovných, 10 korun za vypsání, si myslím, že by bylo dobré. A odchyt kozy, na kolik si Kubo vezmeme za to? 300? Odchytová služba v 3000. Sice by ta koza byla vymydlená, natupírovaná, ale je to dražší. Takže to necháme za 300. Takže... No, 10 korun navíc, takže 3500. Platí šekem, kešem. Nechal jsem si do vašekovou knížku. Je, tak to bude asi arest. Je to tady ten, nebo Litoměřice, máš nebrání. No. Tady už máme dost plno, přiznám se. Podívej se, jak je plno tam v arestě. Kdo bych to zkusil vyrovnat v eurech? To může být taky. A jaký vezmeme kurz? Dobrej. Dobrej. Tak 15 korun za euro, ne? 15 korun. No, my jsme z toho taky něco měli tady vynáři. Tak. Celý čundr píši? Ano. Takže děkujem. Tady je tvoja koza. A máš zaplacené daně za kozu? Mám. Já se zeptám na radnici. Ať nemají děcka Vánoce. Děkujem, ústivost. Takže jsme něco vydělali, to je dobře. Špačci nesou nikde. Dobrý den, paní maminko, žízeň máte? Musíte na mě zavolat. Otevřu. Tak, paní maminko, pěkný hrozeň vám vyberu. Tady je pěkný, ti dám. Tady máš jeden. Ježiš, ty zloděju, ty chmatáku, ty obanat mutit si měla chtět. A kůlku si měla zlobit. A utíkaj. Slyšte všichni lidé, tato zlá osoba nevinici kradla a proto si náš posměch zaslouží a do aresta půjde. Tak pojď, šáku, a zamříš. Máme takový fešácký arest tady a i s tobogánem, aby se nám zloději nenudili. Už jsme skoro jak v Norsku, takové pěkné aresty máme. To si můžeš vzít sebou tady.
Pane Horný, leto se nám opravdu urodilo. Pěkně, pěkná úroda bude. Ano, ano. Tady pěkný slobiňonek. Ano. Ale, tady ten vavřineček. Ten je nějaký slabý. Slabší kmínek, ano, ale hospodář se bude starat příští rok, bude lépe zalévat. A já myslím, že bude velice pěkný vavřineček příští rok. A pane Horní, co říkáte na ten vlašáček? Ten úžasný, jak se nám to vypedlo. Pěkně se nám nalévá, že? Vavřineček. Ten je taky dobrý, ale vlašáček, ten se nikdy nepřepije. Víno máme pěkně dozráté. Tímto horu otevírám a vinobraní může začít. Dure, milí. To ještě neznamená, když je hora otevřená, že si sem všetci polezu, jak mandelinky na erteple. To teda ne, tak by to nešlo. Kdo nepraví, bude při trhání hroznu chycený. Bude potrestán a 5 korun zaplatí za každou bobuli. Dále se zakazuje během celého vinobraní pít vodu a podobné tekutiny, ze kterých by mohla vzniknout rez do žaludku. Tak, a do práce.
Tak, děkujem za žbánek vylisované šťávy. A pro vinaře, toto je začátek. Teď nám nezbývá, než se obečky ve sklepě starat, čekat, kdy víno zabouří a my můžeme ochutnat burčák. Jak víme, burčák je velice léčivý a každý by ho měl každý rok vypít tolik, kolik má sám v těle krve. A taky nesmíme zapomínat, že burčák nestoupá do hlavy, ale klesá do kalhot, jak říkáme, do gatí. A po dokvašení se začíná zakalené víno čistit a vinaři ho začínají školit. Po celou tu dobu se musí víno kontrolovat. Zrakem, čichem a chutí. Zrakem kontrolujeme čistotu, barvu, jiskru. Čichem vnímáme tam vůni bylin, travin, plodů a nakonec chutí. Vnímáme tam harmonii, vnímáme tam celistvost vína, buket a tak dále. Toho všeho je třeba, abychom mohli ve sklípku vínko popíjet. A vinné sklípky, to jsou podle slov spisovatele Josefa Holzmana bytosti, které chlapi buď vytřeli, vyrvali ze země, nebo v nich žili od malička se svými stařečky, starali se o ně, opravovali je a učili se v nich dělat a pít víno. A to potom znamená, že ty sklepy mají rádi a považují je za kus sebe. Tak a ještě poprosíme všichni přítomní, kteří znají tuto písničku, ať si s náma společně zaspívají. Děkujem.
tak budeš to i zničovat. V dnešní době je technicky možné vydávat obrazové a textové publikace i v malých nákladech. Můžeme si tak přiblížit události dávných generací a popsat naše zvyky a obyčeje. Naše nová kniha nemá být v žádném případě vědeckým a historickým pojednáním o Sokolnicích a její historii. Cílem publikace je nastínit důležitost místních institucí, život spolkový, farní, společenský. Upozornit na památná a sakrální místa, obrazem popsat tradice, zvyky nebo opakující se akce. Další důležitou skutečností je rozvoj obce a pozvolna se měnící životní styl obyvatelstva, která leží v nedaleké blízkosti významného města. Přeji nám všem, abychom nad knihou strávili nejednu příjemnou chvíli, kdy si připomeneme krásy naší obce, kdy zavzpomínáme na kulturní, sportovní a společenská setkání se svými sousedy. Na tomto místě bych rád poděkoval všem, kteří se podíleli na přípravě knihy. Těm, kteří pomáhali sbírat materiály, připravovali jednotlivé kapitoly, pátrali v kronikách. Děkuji všem, kdo zapůjčili fotografie. Dále chci poděkovat výrobcům knih za jejich podněty, za trpělivost při komunikaci i za hledání optimálních řešení. Děkuji. Takže fotografové. Tak, Sokolnickou knihu máme krásně políto. Děkuji, pane starosto, to je moje. Prosím, já se nedívám, kdo mě to tady podstrkává, knížky jsou všechny stejny. Všechny nemůžete znát. Nezavírat hned, ani nemůžu všechny znát, máte pravdu.